Vítejte, vítejte, vítejte u další kantýny u Toma, neboli na jediném místě v galaxii, kde si i Stormtrooper vystřelil růži. Tento týden byl opět jako z jiného světa, a to nemyslím pouze to, že do kin vtrhla epizoda 8, ale samozřejmě myslím i vaší podporu, protože odběratelů opět přibylo a já mám takový dojem, že bychom do konce roku mohli stihnout těch 10 000. A to by byl, panečku, teprve masakr. Takže ještě jednou moc krát díky, a pokud jste to ještě neudělali a znáte ve svém okolí někoho, kdo má rád Hvězdné války, nebojte se mu můj kanál doporučit. Také bych chtěl uklidnit všechny z vás, kteří ještě neviděli The Last Jedi. Nebojte se, ani v této kantýně nebudou žádné spoilery. Takže se můžete pohodlně usadit a celý díl si vychutnat bez jakéhokoliv rizika. S komentáři už je to horší, ale i tam se snažím zasahovat co možná nejčastěji. A poslední informace se týká spoileroidního povídání, které vyjde příští čtvrtek. A do té doby bych velmi rád stihnul alespoň ještě jedno promítání. Tak to by bylo z organizačních věcí všechno, pojďme se vrhnout na vaše otázky. První z nich poslal XPPO. Na konci Rogue One skočila ta koreliánská korveta do hyperprostoru, ale proč na začátku čtvrtého dílu z toho hyperprostoru zas vylítla? A jak tu korvetu našel Vader? Takže zaprvé, ta korveta se jmenovala Tantive 4 a měla na palubě princeznu Leu, která měla za úkol najít Obi-Wana Kenobiho, který měl pomoci Bailovi Organovi s organizací povstání. O tomhle se přesně baví už během jednoho z rozhovorů, kdy se Mon Mothma s Bailem baví o tom, že by bylo možná na čase povolat jeho jediského přítele. A právě z toho důvodu letí Tantive 4 na Tatooine. Co se týká toho, jak Darth Vader tuto loď našel, tak je to vcelku jednoduché, protože byla během bitvy Oscariff poškozena, nemohla tím pádem udělat naprosto běžný skok do hyperprostoru, který byl nestopovatelný. A jelikož lodi unikalo palivo, tak udělalo moc pěknou čáru a pěkný vektor toho, kam vlastně letí. Stala se vlastně takovým majákem, který by imperiálové objevili naprosto kdekoliv. A pokud vás zajímají podrobnosti, tak vám doporučuji rozhodně knížku From Certain Point of View. Tam se tomu věnuje celá jedna povídka. Přejdeme ale k další otázce, kterou poslal generál Kenobi. Co by se stalo, kdyby Jedi ztratil v bitvě meč? Mohl se bránit jinak než sílou? Samozřejmě, že se mohl bránit vším možným, od klacků přes střelné zbraně až třeba po tank, kdyby ho potkal. Jenom nechápu, proč by měl chtít jakýkoliv Jedi přijít o tak obrovskou výhodu, kterou bezesporu síla je. Řečeno asi takhle, Jedi bez světelného meče je stále smrtelně nebezpečný, zatímco Jedi bez síly není Jedi. A zároveň si ale myslím, že kdyby někdo Jediovi takhle lusknutím prstu sebral sílu, tak by byl v podstatě nepoužitelný, alespoň nějakou dobu, než by si zvykl. Protože přeci jenom Jediové a všichni uživatelé síly jsou na ní natolik navyknutí, že nedokáží dělat bez ní absolutně nic. Ale jak říkám, opravdu nevím, proč by se uprostřed bitvy měl Jedi od síly odstřihávat. A asi by se slušelo ještě říct, že to, jestli má u sebe Jedi světelný meč nebo ho někde ztratil, vůbec neovlivňuje to, jestli vůbec umí používat sílu nebo ne. To jsou zkrátka dvě naprosto odlišné věci. Další otázku poslal Darth Lator. Jaký je rozdíl mezi planetou Jakku a Tatooine? Tatooine má dvě slunce, Jakku má pouze jedno. Tatooine a Jakku se nacházejí na úplně rozdílných koncích galaxie. Tatooine byl oproti Jakku naprostým centrem galaxie. A to jak společensky, tak počtem obyvatel. Na Jakku měl císař svoji observatoř. A kvůli tomu se na Jakku odehrála i poslední bitva Impéria. Zkrátka, Jakku a Tatooine jsou dvě naprosto odlišné planety. Další otázku poslal Honza. Za klonových válek bojovali jako vojáci za republiku pouze klony nebo i dobrovolní vojáci z různých planet? Velká armáda republiky během klonových válek fungovala jako jakýsi jednotící prvek. A to hlavně co se týkalo vedení, protože opravdu jinak každá planeta měla vlastní obranu. Každá planeta tak měla vlastní vojáky, měla vlastní lodě, stíhačky, tanky a další vybavení. Ale ta armáda byla většinou pověřena pouze k tomu, aby chránila pouze tu jednu danou planetu, takže se nemohlo říct, že OK, vezmeme armádu z Nabu a pošleme jí bránit Alderaan. Velká armáda republiky se potom tedy starala o jakési přerozdělování rozkazů, o koordinaci a samozřejmě o obranu bezbraných planet. A tam, kde to bylo potřeba, například u nějakých strategických továren nebo tak, tak samozřejmě spolupracovali jak armády klonů, tak samozřejmě obyčejných vojáků. Je ale nepopiratelnou pravdou, že ta klonová armáda vycházela při srovnání s tou planetární mnohem, mnohem lépe. Přece jen všichni víme, co za moloch Velká armáda republiky vlastně byla.
A proti tomu sebevyspělejší planeta zkrátka nemohla nic dělat. Samozřejmě existovaly výjimky jako například Umbara, ale to byl trošičku jiný případ. A hlavně Umbarané nebyly součástí republikových sil. Ale jinak ke spolupráci Velké armády republiky a místních vojenských složek nebo policejních složek docházelo celkem často. Další otázku poslal Kamenix. Dalo by se přidělat ke světelnému meči něco jako Gungani štít, jako krytka? A co by sis o tom meči myslel? Samozřejmě čistě teoreticky by se to udělat dalo. A například, kdyby se někdy nějaký Gungan stal Jediem, tak bych se vůbec nedivil, kdyby něco podobného použil. Každopádně mi to přijde jako geniální nápad a už když měla premiéru epizoda 1, tak jsem si říkal, proč Jediové vlastně nepoužívají světelný meč a ten gunganský štít jako meč a štít. A třeba se něčeho podobného ještě dočkáme, každopádně skvělý nápad. A zmiňuji ho hlavně z toho důvodu, kdyby ho chtěl někdo použít ve své povídce, tak ať o něm ví. Ale přejdeme k další otázce, kterou poslal Dizeje. Věděli vysocí představitelé Impéria, jako například Tarkin, to, že Palpatine vede obě strany konfliktu klonových válek? To je velmi zajímavá otázka, protože oficiálně to samozřejmě nikdo nevěděl. A co se týká neoficiálně, tak na 100% to samozřejmě věděl Vader. A co se týká Tarkina, tak si dokážu představit, že si to dokázal vydedukovat. Dále to asi věděl Yuppe Tashu a velmi bych se divil, kdyby to nevěděl Thrawn. Ale ti všichni to věděli pouze neoficiálně. Oficiálně byl Palpatine tím ochráncem republiky a jejím spasitelem. A samozřejmě ničitelem veškerých povstání. A to včetně těch separatistických. Přejdeme ale k další otázce, kterou poslal hloupý Konstantin. V epizodě 7, když Finn bojoval se Stormtrooperem na Takodaně, jak to, že světelný meč nepřeseknul tu palici? Ta palice, jak to nazýváš, se jmenuje elektroobušek a je vybavena úplně stejnou technologií jako ty tyče, kterými byly vybaveni Magnagardi, neboli ti droidi, kteří chránili generála Grievuse. A za všechno údajně může elektromagnetismus, který nějakým způsobem odrazí čepel světelného meče od daného materiálu, respektive od dané věci. Nicméně proti rytíři Jedi by to opravdu stačit nemělo. A první řád tyto obušky používal hlavně ke zvládání davů. A jen tak pro zajímavost, i Finn byl vycvičený v boji právě s touto zbraní. A dokonce s ní byl i nejlepší v ročníku. Pojďme ale dál. Pan Mrož se totiž ptá, ve Star Wars je spousta droidů. Dokázal by si vyjmenovat jednoho, který na tebe nejvíce zapůsobil, ať už pozitivně či negativně? Samozřejmě nemůžu nezmínit C-3PO, protože to byl v podstatě první droid, kterého jsem ve světě Star Wars viděl. A samozřejmě mě okamžitě zaujalo jeho zlaté plátování, jeho velmi zvláštní způsob vyjadřování a to ani nemluvím o jeho velmi svérázné osobnosti. Ale kdybych si měl vybrat jednoho nejoblíbenějšího droida za celou dobu, co jsem koukal Hvězdné války, tak je to HK-47 ze série Knights of the Old Republic. Jeho absolutní pohrdání vším živým je naprosto geniální a mnohdy i k popukání. Co se týká toho negativního spektra, tak potom samozřejmě B1 bitevní droid, který je podle mého názoru to nejhorší, co se droidstva týká, co ve Star Wars kdy bylo. A v tomhle případě se opravdu nedivím Yuuzhan Vongům, že chtěli všechny droidy vyhladit. Doufám tedy, že ti takhle rozsáhlá moje odpověď stačí. Tím se dostáváme totiž k předposlední otázce, kterou poslal Ondra Bury. Na začátku 7. epizody vidíme Luka jako starého muže s krátkými vlasy, ale na konci vypadá úplně jinak. Proč? Došlo k nějaké výměně herců? K něčemu takovému nedošlo, ale ten starý muž na začátku epizody 7 se jmenuje Lor San Tekka, ne Luke Skywalker. Lor San Tekka byl pouze přítelem Luka Skywalkera a měl dokonce mapu, která k Luku Skywalkerovi vedla. Ale tím veškerá příbuznost s Lukem Skywalkerem končí. Pokud chceš vědět víc, tak se podívej na mé video o církvi síly, tam o něm mluvím docela dopodrobna. A tím se dostáváme k poslední otázce, kterou poslal Šimon K. Ahoj Tome, myslíš si, že se na Palpatinově impériu dají najít i nějaké opravdu pozitivní věci? Samozřejmě, jelikož impérium opravdu nemuselo hledět na výdaje, tak pomohlo několika zaostalým světům postavit novou infrastrukturu, kvalitní infrastrukturu a tím jim pomohlo de facto státi se vyspělými. Také mnoha lidem pomohlo odejít z jejich světů a něčeho dosáhnout. A je také pravdou, že po klonových válkách impérium znamenalo obrovskou míru stability. A s tím souvisí i to, že přineslo i obrovské množství pracovních příležitostí. A to samozřejmě jak v armádě, tak v dolech, tak v továrnách, tak ve službách a tak dál. Ale to je zkrátka jako s každou totalitní společností. Samozřejmě jsou v ní plusy, byl bych hlupák, kdybych tvrdil, že nejsou. Ale těch mínusů je tam mnohem, mnohem víc. A to je tedy z vašich dotazů pro tento týden všechno. Ještě jednou vám strašně moc děkuji za každý jeden z nich a pro zajímavost jste jich tenhle týden poslali 213. A ještě jednou opakuji, že otázky sbírám ve speciálním formuláři na blogu.
nezbírám je ani v komentářích, ani v komentářích pod tím formulářem. Formulář i další užitečné odkazy naleznete v popisku videa. Ale tohle už je z dnešního videa všechno. Java Juice pro všechny a tuhle rundu platí Kantýna u Toma.